Vážení přátelé, dobrý večer. Já vás všechny vítám na dalším koncertu našeho cyklu Umění cesta do duše. A jsem rád, že jste dorazili, protože to bude opravdu jako vždycky stát tentokrát taky za to. Nejdřív několik slov k programu. První, co uslyšíme, jsou Dvořákovy cigánské melodie. Já bych začal takovým malým příběhem, který vyústí v určité překvapení. Asi před 13 lety mě pozval na své 95. narozeniny český gastroenterolog a internista profesor Zdeněk Mařatka. Slavil je v Muzaionu na Strahově. Tam jsme se viděli naposled, já jsem se s ním rozloučil, no rok na to zemřel. Uplynulo několik let a tu mě na Purkyňově společnosti oslovil profesor Svačina a říkal, já pro vás něco mám. A dal mi balíček, kde byla napsaná moje adresa domácí a ten balíček evidentně chtěl být poslaný na poště, ale nebyl. A odesilatel byl Zdeněk Mařatka. Já jsem říkal, kde se to tu vzalo? On říkal, no já jsem byl paní Mařatkovou vyzvaný, ať se jdu podívat na půdu, že tam je pozůstalost, že tam jsou nějaké odborné knihy, kdybych měl o ně zájem, takže si můžu vybrat. A teď vidím balíček nadepsaný vaší adresou, tak jsem si řekl, až vás uvidím, že vám ho dám. Představte si, jaký to je pocit, že rozděláváte dopis, který vám napsal někdo, kdo už je 8 let mrtvý. A teď ho čtete na poprvé. Ten dopis sám o sobě byl nějakou vzpomínkou a přáním a k tomu byl přiložen životopis, který Zdeněk Mařatka napsal. On byl synem Josefa Mařatky, slavného sochaře. A tam byly mimo jiné dva příběhy. Jeden, který se týká tohohle ústavu, že totiž jeho otec Josef Mařatka nikoho v životě neportrétoval, kromě jeho manželky, která chtěla, když seš ten výtvarník, tak mě taky udělej portrét. Tak on ten portrét dělal, ale pořád se na něm dřel, opravoval, upravoval a když už jí ho bylo líto, tak říkala, hele, nech toho, stejně si nejsem podobná. Toho tak rozčílilo, že řekl, ty víš, co je to umění, jestli si chceš být podobná, tak jdi tady za roh k Langhansovi se rád vyfotografovat. Langhans byl slavný pražský ateliér a to byla rodina příbuzných paní Cucové, rozené Langhansové, která byla až donedávna tady sekretářkou v tomhle ústavu. Takže odtud vede oslý můstek k Mařatkům a od Mařatků vede k Dvořákovi, protože ten druhý příběh je vzpomínka Josefa Mařatky na dětství. Říká, dětství jsme trávili v Žitné ulici číslo 14. A v Žitné ulici číslo 14 byl ve dvoře park povozů koňských, kde jsme si jako děti hráli, lezli jsme po těch koních a nahoře bydleli Dvořákovi. A paní Dvořáková vždycky vylezla na pavlač a říkala, děti, nerušte, pán komponuje. To byl Antonín Dvořák, který bydlel v Žitné ulici číslo 14, kde svá vrcholná díla napsal u klavíru, nad kterým visel portrét Ludvíka van Beethovena. Já jsem si říkal, tak kolik tomu Mařatkovi, když les po těch kočárech tam na tom dvoře, kolik mu mohlo být? No asi 6. Tak jsem se podíval, kdy se narodil Mařatka Josef, 1774, plus 6, tak to mohlo být kolem roku 1880. Tak jsem se podíval, co napsal Dvořák v roce 1880, abych věděl, u čeho ho ty děti neměly rušit. Byly to dvě skladby, kromě mnoha příležitostných skladeb, mazurek, klavírních, a tak napsal dvě velká díla. Houslovej koncert a mol, to znamená, že to už byl vrchol jeho předamerické éry, a cigánské melodie. Cigánské melodie napsal na podnět slavného vídeňského tenoristy Gustava Waltra, který už slavného Dvořáka požádal, ať pro něj něco napíše. A Dvořák si vybral Hejdukovy básně ze sbírky básní, 7 básní, které nazval Cigánské melodie. A byly přeloženy do němčiny, přeložil je sám Hejduk. A na ten německý text napsal Dvořák, respektive ten originál je s hudebněním toho německého textu, u kterého se Hejduk snažil, aby frázováním přízvuky, důrazy co nejvíc připomínal rytmus té české verze, což se mu docela povedlo. A takhle vzniklo těch 7 cigánských melodií, které dneska uslyšíte, které u Hejduka vznikly inspirací jednak jeho výlety za bratrem na Slovensko, kde to měl moc rád, a jednak to bylo pod vlivem tehdy módní vlny takového romantizujícího idealismu kolem cigánských motivů,
které byly módní ve všem možném, ve všech možných projevech umění, mimo jiné tedy i v poezii. Hejduk sice souhlasil s tím, že to první vydání bylo německé, nicméně hned čeští vlastenci kritizovali, jak to, že to je německý, když básně jsou česky, takže Dvořák okamžitě vydal české vydání a dokonce anglické. Ale nakladatel Simrock měl pomocníka, jakéhosi Roberta Kellera, který vyhověl žádosti Amálie Joachimové, což byla altistka, manželka slavného houslisty Josefa Joachima, který byl přítel jak Dvořáka, tak Johannesa Brahmse, která říkala, ta první píseň má jen dvě sloky, měla by mít ještě jednu prostřední sloku, tohle to není ono. A ta altistka přiměla toho pomocníka, toho nakladatele, aby dopsal tu prostřední sloku, což on udělal v němčině. A když to pak vyšlo česky, tak Hejduk nejenom, že nebyl naštvaný, ale přeložil tu německou sloku toho pomocníka, toho nakladatele do češtiny a zařadil ji do té své básně, takže to dneska máte všechny tři sloky, které jsou v té češtině zpívány. Co je zajímavé, že to je taková malá odbočka, že ten slavný houslista Joachim, který je odborníky považován za největšího nebo jednoho z největších houslistů 19. století, který debutoval Beethovenovým houslovým koncertem ve svých 13 letech v Londýně, pojal podezření, že ta jeho manželka Amálie má s tím Simrockem, s tím nakladatelem, co ten jeho pomocník tam vložil tu sloku, kterou ona chtěla, že s ním má nějaký techtle-mechtle a požádal o rozvod. Johannes Brahms, který s nima přátelil a věděl, že to není pravda, tak se jí zastal a napsal jí takový podpůrný dopis, který ona použila ve svůj prospěch u toho rozvodového řízení, čímž snížila šance na nároky toho Joachima, protože to svědčilo proti té její nevěře, která byla důvodem k tomu rozvodu, což vedlo k roztržce mezi Brahmsem a Joachimem. Ale to, že tato historie souvisí s dnešním cyklem cigánských melodií, to dokládá to, že v tom roce 80 Dvořáka v té Žitné ulici 14 navštívil Joachim s Brahmsem ještě. A to byl možná taky spouštěcí moment toho, že se ta první píseň musela předělat. Tak tolik k těm cigánským melodiím. Nejznámější z nich je čtvrtá píseň, Když mě stará matka, kterou všichni znáte z mnoha úprav, je vedena nádhernou melodickou linkou a silným emočním nábojem. A je zajímavá tím, že ten hlas, ta hlasová linka je ve dvouštvrťovém taktu a ten klavírní doprovod je v šestiosminovém taktu. A jde to dohromady, toho si pak všimněte. A je vystavěná tak, že má dvě sloky a ty jsou protkaný předehrou, mezihrou a dohrou. Takže tolik, Když mě stará matka. Druhé, co uslyšíme v té první půlce koncertu, je první věta Mozartovy klavírní sonáty Kechelfurzeichnis 330. To jsou klavírní vložky, které jednak ukazují mistrovství Ahmada Hedara, jeho životopis máte v tom programu, a jednak jsou také odpočinkovou prodlevou pro zpěvačku, která je tady sama celý večer. Ta Mozartova sonáta, já nevím, jestli víte o tom, že americká psycholožka se zájmem o hudbu Frances Rauscher z Wisconsinu publikovala práci, která referovala o takovém jevu, který se teď nazývá Mozartův efekt, že když pustila studentům Mozartovu sonátu pro dva klavíry opus 448, nebo Mozartův seznam 448, takže jim stouplo IQ o 6 až 7 bodů. To IQ stouplo, budiž řečeno pro poctivost, pouze v oblasti prostorové manipulace, prostorové inteligence. A ten vzestup vydržel jenom čtvrt hodiny. Nevím, jak to měřila, ale vedlo to k tomu, že se mnozí zkoušeli to replikovat a pouštěli další a další skladby. A co je zajímavé, že pokud se to někomu podařilo jakž takž potvrdit, tak to vždycky bylo jenom u té sonáty 448 pro dva klavíry D-dur a žádný jiný. V ostatní skladby to nedělali. Nicméně, my máme teď příležitost slyšet první větu z Mozartovy klavírní sonáty Kechelfurzeichnis 330, nepletuli se C-dur. Takže pokud někdo máte o svém inteligenci pochyby, můžete, máte-li pero nebo tušku a papír, tak můžete zkusit nakreslit hodiny.
řekněme, s ručičkami na 1/4 na 2. A podívejte se na to, jestli se vám to nebude líbit, počkejte, až uslyšíte tu první větu té Mozartovy sonáty a poté si zkuste znova nakreslit ty hodiny. A když to bude lepší, tak jsme potvrdili Mozartův efekt a můžeme to poslat Rauscherovi. Když to nebude lepší, tak jsme přispěli k negativním výsledkům ve snaze zvyšovat IQ populace. Pokud jde o interprety, tak mám velkou radost, že k nám zavítali, protože já mám se Štěpánkou Pučálkovou dva zážitky. Ten první je jedinečné vystoupení na svátcích hudby, který zaštiťuje Václav Hudeček v Litoměřicích, kde zpívala s basistou světového renomé Stefanem Kocánem a tady už jsme byli ohromeni tím, co to je za hvězdu. Posléze potom v Českém Krumlově loni, kde zpívala s Placido Domingo, který si vybral pro celý večer jako partnerku a tam oslnila české publikum. Ale abych to nebylo úplně zaujaté, tak v roce, tuším, 2015 v soutěži Vincenza Belliniho v Marseille, která je mezinárodní pěvecká soutěž, získala titul nejkrásnějšího hlasu, ženského hlasu na světě. Takže posuďte sami, tolik k první půlce a mám taky radost, že mezi námi můžeme přivítat naše ukrajinské přátelé. Já takže privětstvuju našich ukrajinských druzí, sredí nás. Dobro pažalovat.
Thank you.
Thank you.
Und
fratello mio, ci sposeremo, là ci daremo la mano, là mi dirai di sì. Vedi, non è lontano, partiamo ben mio da qui. Thank you.